prostě vítám vás na kanálu protože a dneska tady máme skin na Vardna, Dark Frost Warden. Tenhle skin, ten mě také zajímá, jak bude vypadat a možná ho i někdy budu používat, takže ještě předtím, než začneme, dejte like, odběr, nějaký zajímavý komentář napište a jdeme na to. Takže hned takhle, když ho plejsneme, tak má tady nějakou helmu, má fialový oči, zase má tady rukavice, boty normálně, nějaký oblečení tady, jakoby, a hlavně má tady nějakou fialovou ruku od nějakého velkého ledu, takže to je level 0. Když ho upgrademe, tak tady přidá jenom něco, trošku na uši, takový sluchátka, což je všechno, moc nepřidalo, level 1. Takže když ho upgrademe na level 2, tak má tady jenom vestu a kuklu novou, takže tohle level 2. Level 3 mu tady přidal tenhle jakoby štítek na helmu, takže je safe ještě víc a má tady víc tu ruku, ještě tady z jakoby loktu, má nějaký spajky, takže to je level 3 a teda na posledním levelu má jinou pózu, má tady právě ten štítek kvůli spajku. Má štít mu přibyl, to je hezký a ta ruka těma spajkama se jako hodně zvětšila. Takže tohle level 4, poslední level našeho skinu. Tenhle je hodně hezký a někdy ho i budu používat na nějaký hry, ale ne tak často, ale stejně je hezký. Takže tohle byla ukázka skinu na Vardna jménem Dark Frost Warden. Tohle outro dotáčím trošku později. Takže se omlouvám, že jsem to nestihl. A zítra, pokud to stihnu, bude další skin, což bude skin na farmu. Cozy Camp Farm skin. Tenhle skin už teďka používám, protože farmu používám celkem často. A tak doufám, že to do zítra stihnu. Takže házíte lajky, odběr, pište komenty a čau.